Dominik! Chytáme ten balón! Dišo, pojď sem! Jdeme pomoct, Vojto! Vojta! Dobře, Martine. Honzo, pojď. Hned po něj, nebudeš pod něj budu stříhat. Když budeš někam běhat, zase tady to předu, aby to nechává za sebou. Bouf, tam máš bejt. Tomáši, nesmí! Dobře, pojď. Kubo, dělej! Tomáši! Jedna střela, ty vole, jedna. Hráče, jsme na počátku hřiště. Já si ho to hraju v životě. Dobře, Zdišo, jdeme, ale zapojíme se. Pojďte. Kuba, musí se do toho balonu. Tam je roztahuj. Nebo Jardou, jste chtěli s Jardou jenom lehce tady. Tomáši, to musíš utrhnout! Tomáši, to musíš utrhnout! Proč to neurvete? Jedem. Dobře, Kuba, ale hrajeme, Joši, ale hrajeme. Musíme střílet, jo, takhle. Jedem! Pojď za tím balónem, pojď! Napadej! Pojď! Vyši, táhni! Za tím balónem! S tím balónem! Ještě! Tomáši, proč jsi se otočil zádama? Těžká střela, výborně! Vidíš, jedem! To, tak, to je ono! Davide, hybni se! Ale před něj musí... Pojď! Pojď! Kuba je tam. Dobře. Pojď do brány, ale! Ještě máš! Pojď!